Angeles a Alexandro Baraldi, reprezentanti jezdecké stáje Opatrn Hořovice, 64. dvojice na startu skokové soutěže stupně S2 hvězdy Poháru svazu chovatelů slovenského teplokrevníka v České republice. Los Angeles je Holštín, Paul Askádel z Marty Sir Dancer. Připraví se Jiří Luža, Ladislav Arient a Martin Šoupal. Los Angeles a Alexandr Baraldi budou mít zapsán výsledek 8 trestních bodů a čas 74:17. Již po druhé se této